Čau lidi, já jsem u nového videa. Dneska tady máme druhý pár schovky a dneska je tady Viktor a David. A Jarek? No a já. Takže jsme tu jenom 3. A jdeme se schovávat. Budeme asi hrát jenom 2 hry. Kámen, nůžky, papír, teď. Takže vy dva si dáváte. Kámen, nůžky, papír, teď. Piká znovu. Viktor piká. Takže jak minule, piká se minutu. Lidi, jdeme se schovat. Já budu schovat asi sám kámen. Počkej. Ne, do první, tam mají přednost. Jde se ho, jde se ho. Už, tady jsem schovaný. Doufám, že to vyhraju. Davide, já tě viděl. Kámen, nůžky, papír, teď. Jo, pikáš. Budu pikat. Budu muset honit typeza. Takže 60, nebo 1. Já se docela bojím mluvit, aby oni mě nesli. Jede tady zase ten traktor. Což je problém. Viktor. Viktorek. To menší, jak tady slyšela nějakou tému. Já jsem si myslela, že už to vzdám, bo já půjdu pryč, protože... Je to divný. Takže lidi, toto je u tohoto videa vše, my už radši rychle jdem a zatím čau.